Takže ahoj, vítám vás u dalšího videa. Letíme z Prahy na Křetský ostrovy. Přesně na LGSA. Poletíme z 24. Máme ještě pár minutek čas. Pojedeme v letové výšce 370. Máme 140 cestujících. Poletíme přes Vídeň, Budapešť, Rumunsko, dále potom na jich přes Bulharsko a už potom už to střihneme dolů jenom na jich. Přes Řecko kolem Dramy, vpravo bude, uvidíme Kavalu, budeme se míjet z Skiatosu, nebo poletíme přes Skiatos, ale poletíme přes Glosu, pak dále kolem Castany Beach na Skopelos, to je nějaký ostrov, jak jsem koukal. A pak opět dále stále dolů na jih přes Nea Artaki, poletíme přes Atény a pak už přes Kany, což bude cíl naší destinace. Byl tu teďka mírnej, nebo ne mírnej, bylo tu KLMko. No a možná se malinko pomalu asi vrhnem na to. Ještě se jupnem, jestli to něco není. Mám Boeinga 8 kilo, Smartwingse, OK, TVV. Jsem dál 20 stojance. Nikdo tady není, ani řídící, takže je takto ještě zatím klid. Já vám můžu zatestovat. Takže ještě chvilku. Ground cockpit. All right, Captain. We're all set to go up here. We've been cleared to push and start at your discretion. Roger that. Ready for push. Power and air are clear. Doors closed. We are ready for pushback. Please park and brake, please. Okay, parking brake is off. Cleared to push. Takže start engine 2. Okay,
jsem jaksi trošku odepěmnil, chtěl jsem doprava a všechno zanoval. Ale tak to nevadí. Menším stabilize. Engine start number one. Tak, flaps 5, tady máme čisto, tak, engine stabilize. No, pak brzdíme a pojedeme. Trošku stáhnu to bylo tak nahřelé. Thank you.
Circle Dodge. A máme tu zrovna přistání. Tak se počkáme. Tak je to Sky Travel 102 a je to jak z Brna do Prahy. A mělo by to být 900. Tak, zase mu to. Máme si ještě si, jo, už napsal uvolněno, tak a jdeme na tejko. Tak. Připraveni jsme.
accessible. Okay. No ale mapa. Touka. Tá o canto. Já se tá radši trošku pro paskaregulovo, to je nárazový molekul. Tak a za chvilku budeme stáčet. Musíme krátce po vzletu. Časí myslím, že ještě nebudu žádná mohlata na sluníčko. A já se vám zase za chvíli ozvu. Tak já vás zase zdravím. Už jsme v naší letové výšce 370 a právě se nacházíme nad Vídní, kde je i dole oblast aktivní. Tak já se potom zase znovu ohlásím.
Tak jdeme na finále. Jdeme na finále, ano, není tady moc vidět teda. To je zajímavý. Budem přistávat na dráhu 11. Už asi vidím, už vidím dráhu. No. Tak. To všechno máme. Máme. Alarmovaný taky. Tak, trošku se pomůžu zpomalit podvozkama. Měli bychom přistávat při rychlosti 149. Tak, teďka se mi tu dost měnil vítr, tak... A budu teda přistávat na plný, na 40. Protože jsem dost těžkej. Není tu žádný provoz, tak ani nebudu psát. A já si to už převezmu do ruky. 1000. Continue. 200. Continue. 100. 150. 40, 30, 20. 10. Sixty knots. Takže takové přistání. Když už se nám trošku stmívá. Budeme uvolňovat doprava. A deštníček. Landed and we are for low conference safety, please remain seated with your seatbelt fastened. After we have come to complete
chápete to? Přestane pršet. Tak to vypnu. No. Asi tady to někde zapíšneme. Tak, vážení cestující, jsme naší cílové destinaci, takže uvidíme se při dalším videu, doufám, že se vám líbilo. Tak se zatím mějte hezky. Vypneme motory. A při pohledu na letadlo a krytící věž, tak se mějte hezky a ahoj.